Opakování sčítání a odčítání, strana 7, cvičení 4, přečteme si zadání. Do jednotlivých rámečků přiřeďte správné hodnoty. Vybírat můžete pouze z nabízených možností. Tak tady máme rámečky a tam máme doplňovat tyhle ty hodnoty z této nabídky. Jdeme si to přečíst. Táňa uběhla závod za minut. Věděla, že hodina trvá minut. Vypočítala si, že běžela jednu hodinu a minuty. Mm -hmm. Tak, asi od chybějícího rámečku A začít nemohu, ale můžu začít od téhle věty. Věděla, že hodina trvá minut. To víme taky, že? Jedna hodina trvá 60 minut. Potom bych mohl pokračovat, kde? Asi tady vypočítala, že běžela jednu hodinu, a kdybych sem dal 64, no tak to by sem, že celkem uběhla za 4 minuty, to by byl nesmysl. Takže sem dáme. Čtyřku, čili běžela jednu hodinu a 4 minuty, což je 60 plus 4. A to je celkem táně uběhla závod za 64 minut. Tak takhle bych si představoval, že by to mělo být. Podívám se na řešení. Všechno to zeleně zasvítilo, mám to správně. Fajn. Tohle byl teda hodně záročný příklad na logické uvažování. Určitě to zvládnete příště sami.